Majdo, první třetina skončila za stavu 4-3 pro Česko. Co se tam dělo? No, dostali jsme 3 góly, ale každopádně asi jsme nevstoupili do toho zápasu úplně ideálně, ale to, že jsme tu třetinu vyhráli, aspoň o ten jeden gól, hodnotím rozhodně pozitivně a těch zbylých třetinách jsme se z toho tak nějak zpamatovali. Říkal něco trenér po té první třetině? Říkal nám, že bychom se do toho měli trošku víc opřít a snažit se dělat to, co jsme si říkali před zápasem při přípravě, co jsme během první třetiny úplně neplnili. Bylo těžké se proti Polkám prosadit, ty se dneska máš jeden gól a jednu asistenci? No tak vzhledem k první třetině to těžké bylo, ale potom jsme se nějak rozjeli a už to bylo lepší. Vás čeká semifinále proti domácím Švýcarkám, co na ně může platit? Myslím si, že na ně rozhodně může platit hodně obětavá hra, nesmíme vzdávat žádný souboj a nedat jim rozhodně nic zadarmo. Díky. Díky.